Jmenuji se Josef Habart. V roce 1992 jsem založil firmu Česká žula, která je po celou tu dobu ryze českou společností. Má dva dobývací prostory s vyhrazenými ložisky velmi kvalitní žuly pro ušlechtilou i hrubou kamenickou výrobu. Tradice blokové těžby a kamenického řemesla sahá zde až k počátkům 20. století. Dnes těžíme a zpracováváme naši žulu i žuly jiné moderními kamenickými technologiemi. Součástí dobývacího prostoru Vápenice je i zpracovatelský kamenický závod s moderními technologiemi i s ručními kameníky, kteří ovládají i tradiční ruční kamenické postupy. Geologické zásoby kvalitní suroviny vápenické žuly umožňují plánovat zde těžbu a výrobu na více než stovku dalších let.